Povídání s profíky od české gastronomie. Tak vážení diváci, vážení posluchači, je mojím milým trošku překvapením, že vlastně v podcastu můžu přivítat regionálního hosta až takový dálky z Beskyd. Takže Tomáš Blabla. Dobrý den, děkuji za pozvání. A Tomáš je taková vlastně vlašťovka, kterou já budu dělat i častěji, protože z té Prahy se chci dostávat i do regionu. Pár lidí tady bylo, z Teplic, Plzně. A vlastně proč to máš? Protože jednak, až ten podcast doposloucháte, tak zjistíte, že to je jeden z velkých příkladů profesionality v gastronomii, což je ten jeden z těch velkých důvodů. Ale i to, že jsem si vzpomněl i na takovou příhodu, když jsem dělal v Prazdroji a jezdili jsme na Horal do Velkých Karlovic, tak mám dvě příhody. Jedna byla tak, když jsme tam měli sales konferenci s Prazdrojem, tak tam zrovna v jeden den, v jednu večer přestala fungovat elektrika, měli jsme tam večer při svíčkách. A to byla jedna z nejhezčích korporátních zážitků večírku, který jsem měl. A pak jsme tam dělali setkání klíčových zákazníků a měli jsme tam teda velký věci, hráli golf a lítali vrtulníkem, to už bylo to. A ty Karlovice jsou jakoby známý. Jo? A krom toho, že teda máte ten titul i hoteliera roku, tak spíš to, co se koukám a ten profil, jaký Tomáši máte i z Valachy, tak to je jakoby úžasný. Takže vítejte ještě jednou v podcastu. Děkuji moc za krásné slova, to úplně se stydím za to, ale máte pravdu, že ty Karlovice a vůbec ten region, ve kterém působíme, je neskutečně bohatý právě na přírodní krásy a na to, že je to ráj prostě turistického ruchu a my se snažíme jenom prostě tam dostávat ty služby, na které jsou ti lidé zvyklí pro všude na světě, kam zavítají. Takže ono nic jiného neděláme, než využíváme těch možností té přírody, která prostě tam nádherná. No a do toho dotváříme jenom službu, která si myslíme, že by měla být odpovídající tomu, co ti naši hosté očekávají. Tomáši, z vás září, v angličtině je to vlastnost hospitality, je to taková vroucnost nebo vstřícnost, taková pohostinnost. Kde se to ve vás vzalo? Je to z rodiny nebo Těžko říct, je pravda ta, že třeba rodiče nebo prarodiče nepracovali vůbec v oboru a naopak mě zrazovali tady z tohoto krásného oboru, že to je prostě opravdu hodně práce a je to nevděčné a samozřejmě jsou to svátky, jsou to Vánoce, ale je pravda ta, že už asi klíčovým momentem třeba byl moment, kdy si pamatuju, jsem se díval jako malý žák v základní školy na seriál Rozpaky kuchaře Svatopluka. Opravdu, jako ze samozřejmě času, když se na to dneska dívám, tak je to úsměvné. Ale na druhou stranu, tam bylo prostředí třeba tehdejšího hotelu, který se tady vlastně nově otvíral, vlastně na náměstí, tuším, že to je na tom na Pohořelci, nebo ne na Pohořelci, na Pankráci. A už tehdy tam prostě byly věci, které pro mě byly úplně jako science fiction a strašně se mi líbil jakoby vůbec ten organizace toho místa a pamatuju si, to jsem možná měl 8 let, že jsem si říkal, tak to bych taky někdy takovém hotelu chtěl pracovat a je pravda, že ta myšlenka ve mně jako rostla, on často se říká, je to pravda, že člověk, co si prostě zamane, tak se mu to potom jako vyplní a mě se to skutečně splnilo, ale je pravda, že ty první moje kontakty s tím oborem byly velice jako složité a je pravda, že první 3 roky, když jsem se učil kuchařem, tak jsem chtěl prodávat auta. Mě vůbec ten obor, já jsem si ten obor nějak vysnil, já jsem si to vysnil na základě jakoby třeba těch seriálů, různých prostě filmů, tehdy nebyly ještě žádné YouTube, nebyly žádné talk show, nebyly žádné prostě pořady v televizi jako dnes, ale prostě jsem si vytvořil nějaký obrázek a byl jsem konfrontován s tou tvrdou realitou té gastronomie těch 90. let, jo, kdy prostě to přecházelo z té doby jakoby komunistické do té doby jako kapitalistické, ale byly tam takové jako zvláštní mixy jakoby starých způsobů v nové době. Byla to úplná jako tragédie, kdy vlastně ti lidé jako přestávali vařit, začali jenom kompletovat, takže vytahovali prostě různé plechovky a pixly a sáčky a prášky a míchali s vodou. A do toho ten starý vliv, jakoby, že co se neukradne, když neukradneme my, tak tím ochuzujeme vlastní rodinu. No prostě katastrofa. A samozřejmě i takový jakýsi styl komunikace, který v tom oboru jakoby je ostrý, to se budeme povídat. Jasný. Je to prostě dělnická profese, je to těžká profese a ti lidé tam jsou prostě takový, jak ti tam jsou,
na druhou stranu prostě používají pro určení komunikace určitých slov, které já jsem v době z rodiny třeba vůbec neznal. Takže opravdu první 3 roky to byla katastrofa. A musím jako říct, že posléze strašně zásadní věc pro mě bylo potkat jako 3 lidi ve svém životě a jednou toho člověka jsem potkal hned vlastně na konci toho učení. A byla to teda paní Klučková, která vlastně nás přivedla vlastně k tomu výučnímu listu. A svého času prostě manžel ředitel hotelu Alexandria prostě by na štábní kulturu a prostě ukázala mi, že ten obor dokáže být i jiný. Nejenom opravdu tak jakoby vulgární, sprostý, špinavý svým způsobem, ale také elegantní a velice jako naplňující právě v podstatě jakoby toho poslání, jo, že to naše poslání nebo ten náš proč to děláme je vlastně to, abychom svým způsobem splnili přání těch hostů. Na druhou stranu jsem zjistil, že mi to vnitřně jako naplňuje, jo, že prostě mi dělá radost, když můžu někomu udělat radost, když v podstatě i přesto, že je to pouze komunikace třeba u stolu, nebo nabídka vína, nebo prostě je to, stáváte se součástí životu těch lidí a fakticky nejste pouhým nosičem nebo něčím, co přinese z místa A do místa B, ale stáváte se jejich partnerem a to je strašně důležité, kdy já to cítím a čím jsem starší, tím jistě jako cítím, že jakoby se v tomto oboru, který svým způsobem v očích spousty hostů, lidí, studentů, mladých lidí, není atraktivní, protože neznají tento rozměr. Jo, neznají rozměr toho, že se to dá být opravdu na úrovni v podstatě jakoby herce, který hraje svoje divadlo, akorát to nehrajeme prostě v divadle, hrajeme to v restauraci. To je úplně nepodstatné, ta energie tam jde úplně stejná. Jo. A myslím si, že s tímto je moc důležité pracovat a já přesně si pamatuju výrok Karla Gotta, který jasně říkal, kdy prostě můžete mít talent, jaký chcete, ale pokud vám nepotkáte někoho, kdo vám dá příležitost, tak zpíváte někde prostě v koupelně. A to platí 100% a pro mě to je, čím jakoby jsem starší, tím víc si to uvědomuju a tím víc jakoby se snažím toto jakoby předávat dál a další lidi do toho vtahovat, jo? Protože si myslím, že prostě kdo jakoby podpaluje, tak ten hoří. No. Teda, tak já jako teďka zpětně děkuju za celou českou gastronomii paní Klučkové, jestli jsem jí řekl správně, protože teda už jenom z toho, jak to z vás srší, je přesně to, že vy jste člověk jakoby do gastra. A v tom čtvrťáku, nebo jak jste se pustil vlastně jakoby do biznisu, tak už jste věděl, že už jako neodejdete, jako už bylo to už tak, jste si šel za svým, byl jste ambiciózní, chtěl jste něco dosáhnout. Ano, bylo to tak, že jsem samozřejmě chtěl jít do odbornosti. Já jsem věděl, že jakoby kuchařem jakoby nebudu dobrý kuchař. Já jsem to vyhodnotil během těch prvních 3 let, kdy fakticky jsem měl možnost pracovat na různých místech, různých hotelích, já už jsem potom na různé stáže jakoby jezdíval, dokonce i do Rakouska jsme jezdili, ale zjistil jsem, že prostě ta práce je nádherná, ale prostě je tam na mě, jsem příliš zavřen v té kuchyni a možná, že jsem neměl akorát štěstí, že jsem nepracoval s nějakým šéfkuchařem, který mě třeba ukázal ten rozměr toho, jaký to může být. Mm-hmm. Ale v té době prostě jsem viděl, že je kuchyně ne. A radši jsem si říkal, tak ne, já se budu věnovat prostě tomu vínu a začal jsem se věnovat tomu vínu a skrz to víno fakticky jsem se dostával jako na tu další jako etapu, což byla vlastně hotelová škola. Já jsem si potom zpětně ještě dodělal hotelovou školu. I z toho důvodu, že prostě jsem zjistil, že na tom vyučení oboru prostě vědomostí bylo málo. Přišlo, že skoro nic nevím. Jako. Mm-hmm. Jo, že prostě možná jsme trošku něco znali z praxe, ale mnoho toho taky nebylo, protože to bylo prostě dáno místy, kde jsme se třeba učili. A je možné, že třeba ti, kteří měli prestižnější místo nebo prestižnější hotel, třeba se naučili víc. Jo. Ale prostě teda to tak bylo. My jsme prostě fungovali různě v tom regionu a prostě měl jsem pocit, že ten obor má daleko další jakoby přesah a to tam prostě jsem nebyl naplněn v tomto. Jo. Tak si říkal, tak to ne. A tak jsem začal se věnovat tady tomu tedy. No a potom vlastně při té škole další jakoby klíčová osoba, paní Změlíková, která zase přinesla úplně nový rozměr toho a začali jsme dělat spoustu jakoby cateringových akcí a různých prostě plesů a rautů a zase úplně jako nadstavbu jakoby té rutinní práce, kdyby takovou třešničku na dortu, prostě čuchli jsme si jako v prostě pěkné práci, fajnové práci, jo, která nebyla zdaleka třeba o 16 hodinách, bylo to prostě o nějaké přípravě, potom o nějakém píku a potom o nějakém úklidu, mm-hmm. Ale prostě ten pocit po té akci byl vždycky prostě okamžitý, jo, prostě já jsem potřeboval pro ten
ten svůj, jako pro to své uspokoje vnitřní, mít ten feedback a potřeba jsem vidět, že ta práce jakoby je náročná, mákneme si, no ale prostě ta energie do toho vložená má svůj smysl a vyplácí se. Je tam pochvala na konci taky. Přesně tak, to je strašně důležité. Myslím si, že to spousta lidí prostě potřebuje a já jsem ten typ, co to prostě potřebuju a svým způsobem to dávám i dál. Vím, že to tak prostě jakoby je. No a potom jsem odjel do Německa, kde fakticky jsem si říkal, tak když teda už, tak se chci podívat někam, kde to prostě umí dělat, jakoby opravdu catering a vůbec věci spojené prostě s těmito službami na úrovni, tak jsem se nechal zaměstnat u firmy Hoffmann Messe Gastronomie v Mnichově, tehdy se otevřelo nové výstaviště v Rajmu na bývalém letišti a vlastně pracoval jsem tam rok a půl a vlastně starali, krom toho, že jsme zabezpečovali tedy servis kolem veletrhu a různých aktivit spojených tedy s výstavištěm, tak také ta firma dělala historicky dlouhou dobu servis pro zemského prezidenta, což byl teda Edmund Stoiber, a my jsme v té době vlastně dělali veškeré jeho pracovní snídaně, obědy, gala večeře, prostě plesy, úžasné věci. A tam jsem se naučil jednu věc zásadní. Já jsem vždycky věděl, že Němci jsou jako pintlich, ale to tak pouze vypadá. Oni jsou úžasní improvizátoři, ale úžasní improvizátoři. Aha. To jako ten umí dokonale dát pocit pintlichu, ale ve finále, když se dáte jakoby do hloubky věci, zdaleka tomu tak často nebývá. Takže to prostě jsem se naučil, že ne všechno, co jakoby tak vypadá, tak to musí jako v životě být. No ale potom jsem se vrátil do Prahy, protože v té době znovu vznikla tady vysoká škola hotelová, kde prostě jsem si říkal, tak prostě je dobré u toho prostě být a viděl jsem, že v té době tam učí opravdu lidi, co v tom oboru opravdu pracovali jako i fyzicky a viděl jsem, že to jakoby to centrum toho biznisu nebo vůbec toho našeho světa je prostě Praha v České republice, kdy tady otvírali v té době velké řetězce Four Seasons a další. No a tam přišla další dáma, to byla paní Fialková, která v podstatě zase... tři dámy, které svým způsobem byly klíčové, tři sudičky takové, které byly klíčové, prostě proto, že jsem u toho boru zůstal, dál se v tom jako jsem se rozvíjel a hlavně, že mi to začalo bavit. Jo? To byl ten základní moment, že mi prostě začalo bavit v každé té fázi svým způsobem. A co vás teda paní Fialková, jako co byla ta konkrétní? Ona, tam jste se vrátil do Prahy z Německa. Já jsem vrátil z Německa. A to auto zaparkovalo. A v podstatě jsem šel na tu školu a začal jsem prostě pracovat při škole. První moje akce, si přesně pamatuju, to jsem říkal, tak když jsem to v Německu dělal ten catering, tak zkusím si tady udělat nějaký catering. A šel jsem už ještě na podzim, zimní semestr jsem šel na nějakou akci na Vyšehrad tady. A řekl jsem si, a ne, toto ne prostě. To byla opravdu zase doba, to bylo 2000, jako 2002, ale totál, jako. Akce v chaosu, akce ve zmatku, staří číšníci, kteří tam kradli, měli velké batohy a čekali, co kde urvou, mladí to tam jako odběhají, no jako katastrofa, úroveň žádná, no já říkám, tak to ne, tak to v žádném případě ne. No a potom jsem byl takový trochu jako znechucený, říkám, tak to nechci dělat. No ale právě přes tu Boženou Fialkou, která v podstatě teda vedla tady kabinet, v podstatě sommelierství a nápojů a beveriči vůbec jakoby tady tohoto oboru v rámci hotelové školy, tak zvala určité jakoby hosty, určité prostě v společnosti tady, v té době vínaři a tak dále. No a v té době přišel Alex Lochmann z Bakusu a v podstatě měl tam degustaci a dělal šampaň, tetanže a prostě jsem si řekl tak, že to by se mi jako prostě líbilo, mi to se ta šampaň vždycky chutnala, řekl jsem, tak to je prostě práce pro mě. Ten byl jedinej. No, jasně, no a šel jsem za ním s tím, že prostě tam chci pracovat a začal jsem tam pracovat a vlastně celou tu školu jsem fakticky prošel skrz ten Bakus a prošel jsem to tak, že jsem dělal ve spoustě tedy zařízeních, ale v podstatě jako trenér, protože jsem tam... A nejvíc v Praze? Jako... Hlavně Praha. Samozřejmě i ten Bakus měl jakýsi přesah do regionu, ale v té době to opravdu začínalo. A co byly ty klíčové podniky tenkrát té doby? Určitě Four Seasons, okay. Určitě Nils Jeben z jeho podniky, jakoby Kampa Park, Cihelna, podniky v pařížské, přesně tak, ne na druhé straně. Prostě spousta dobrých jakoby, podniků, kde bych řekl, samozřejmě byly postaveny na turistech, bez zesporu. V té době prostě byla obrovská maržovost na těch věcech, které pracovalo se v těch restauracích 300-400% na lahvi, to už jako opravdu s odstupem těch 20 let je opravdu science fiction dneska absolutně úplně vyloučená věc. No ale prostě v té době opravdu to byla trendová věc a samozřejmě těch firem dovozních nebylo tolik, těch produktů nebylo tolik, jo, fakticky ten trh fakticky začínal, ta forma se byla vznikla 98, takže já jsem tam přišel někdy 2002, no a fakticky byla v plenkách, že dělalo obraty, které dneska už samozřejmě dělá výrazně jinde a celkově ten trh se změnil. Na druhou stranu mě to prostě ta vysoká škola v kombinaci s touto praxí mě prostě dala obrovskou možnost poznat jakoby tu Prahu. Jo, tak, že jsem nemusel být zaměstnancem těch restaurací, ale byl jsem partnerem těch restaurací. Byl jsem partnerem těch lidí a vytvářeli jsme společně ten produkt a podíleli jsme se na té tvorbě těch věcí.
No a to prostě mi dělalo strašně moc, musím říct. To mi dělalo strašně moc, hlavně v tom, že jakoby já z regionu jsem šel do Prahy fakticky bez v podstatě nějakých velkých peněz. Pamatuju si přesně tu dobu, když jsem šel, to byl nějaký říjen, možná opravdu pár týdnů, potom jsem tady přišel někam na tu kolej, na ten Smíchov a šel jsem po té Pařížské ulici. Jo. A šel jsem kolem Barbery a měli tam nádherný prostě trench coat. V té době, nevím, 80 tisíc korun, něco takového. Aha. A tak si říkal, tak to je krásné. A měl jsem, úplně si pamatuju ten pocit, jakože bych ho strašně si koupil a měl jsem na to peníze. Jo. A řekl jsem si, ne, to se musí prostě změnit, já se musím postarat o to, aby prostě tady šel a ten trench coat si koupil možná i tři. A je pravda ta, že opravdu ani ne možná po půl roce. Jsem tam šel znova, mohl jsem si koupit i tři a nakonec jsem si nekoupil ani jeden, protože jsem ho vlastně vůbec nepotřeboval. Cíl byl splněn. Protože bylo jaro a trench coat byl bezbytečný. Jako. Jo. Takže šlo jen o to, že prostě ta motivace nebo ten směr, kterým jsem se vydal, jestli je přes trench coat nebo přes cokoliv, to je nepodstatné. Podstatná věc je ta, že jakoby, když člověk, mám takovou zkušenost, jakoby něco si řekne, samozřejmě je asi dobrý, že asi dobře, že tam je ten dobrý úmysl, jo, že to není o tom, že by to člověk někde ukradl nebo něco, to asi nefunguje tak dobře a nemám s tím zkušenost, já tak to jsem nikdy nedělal, ani já prostě nebudu. Ale spíš je prostě, když chcete, tak můžete. A prostě myslím si, že to nemá žádné omezení, to omezení pouze v nás. No, no a tak z toho, z týdle vlastně salvy toho, že vlastně jste byl v Praze, prodával jste excelentní produkt, pohyboval jste se v určitém prostředí, byl jste úspěšný, tak vlastně pak jakoby Beskydy. No, a to ještě takový mezistupeň je, vlastně já už jsem měl potom pocit v té firmě, že už jakoby v tom Bakusu, že opravdu jsme dostali nějakou stropu a že se prostě potřebuji posunout a hlavně jsem v té škole se učil prostě věci vyvíjet a učil jsem se prostě, jakým způsobem vznikají koncepty a tak dále. Mm-hmm. Řekl jsem si, no jo, ale já už mám 24 let nebo kolik a já jsem si ještě žádný koncept prostě nevyzkoušel. Aha. Jo. A v tu chvíli prostě přišla nějaká nabídka, nebo viděl jsem nějaký inzerát, že hledají člověka na preopening do Valtic, na jih Moravy, kdy tehda čtyři investoři spustili takový koncept, jmenovalo se to Sport nebo Relax Club Valtice, přímo v centru Valtic před nemocnicí. Dneska je to ten podnik, už měl asi tříkrát majitele, aktuálně se jmenuje Valtická 1100 nebo 1100, chcete-li, přímo v centru. A v té době prostě to bylo opravdu tak, že jsem přišel ve stadu tedy hodně hrubé stavby v podstatě a odcházel jsem někdy po možná měsíci otevření, kdy jsme se s těmi investory totálně jako rozešli v konceptu. My jsme půl roku ladili prostě koncept, destiláty, směr kuchyně, všechno. A oni to během 14 dnů, protože byli čtyři. To třeba nefungovalo. Každý měl každý měl svou maženu, která chtěla, tam ta chtěla jeho syna, tam ta chtěla tohle, tam ta chtěla tohle. Říkám, přátelé, ale my jsme tady prostě x měsíců pracovali na něčem a prostě musíme tomu dát čas. Jo, a to se zase tam se začalo projevovat to, že jakoby jsem objevil v sobě v určitém momentu, že vlastně jakoby mám určitou intuici na určité věci, že dokážu ty věci vnitřně si jakoby vidět, dokážu představit a vím, že tak budou, ale neuměl jsem v té době jakoby obhájit to, na základě čeho to tak bude. Okay. A je pravda, že toto do dneška, já tu vlastnost jako mám, já na ní jako pracuju, ale ta argumentace někdy, zvlášť když člověk pracuje v korporátu, který je zaměřen na tabulky, striktně na tvrdá čísla, je někdy velmi obtížná. Tam já samozřejmě už dneska hraju na jiné věci, tam spíš jde o to, že tam už jakási zkušenost, je tam jakási historie, oni vědí, že svým způsobem se mohou nejdřív spolehnout, ale samozřejmě někde o velké investice, tak ty tabulky tam mají přednost. Ale ne vždy ty tabulky jsou dobré právě pro nastavování těchto věcí. Jo. Ale to není podstatné. Důležité bylo to, že prostě ten koncept se rozjel, my jsme ho v podstatě otevřeli, začal velmi dobře fungovat, ale v jejich očích prostě to bylo, jakoby nebylo to pro všechny. A tam zase další zkušenost je, že prostě není dobré dělat kočko psa. Prostě není možné mít věc pro všechny. No. To prostě není možné. Tomáši, to jste popsal, bych řekl, jako i docela velký procento restauračních konceptů v Čechách. A on nás možná, asi nás poslouchá nás relativně jako hodně lidí a myslím si, že mezi nima se určitě najde někdo, kdo není profesionál z oboru. Jo? Je to třeba, nedávno jsem potkal dokonce i jako majitele autosalonu, nějakého právníka, advokátku a ty jakoby vlastní ty restaurace. Mm-hmm. A tohle to je jeden z největších neduhů české gastronomie, protože jako v tom gastru je spousta lidí, kteří by tam neměli být,
Jo, a pak vznikají kočkopsy. Jo, takže to my si budeme notovat v tom konceptovém jakoby vnímání. Já jsem úplný fanatik, jako blázen do konceptů a do profesionálního řízení konceptu. Mm-hmm. Jo, to je samostatná disciplína, ale jako je hrozně hezký, když jako někde třeba něco nového vzniká a potom to splaskne kvůli tomu, že se to začne měnit, protože někdo má... No, tak... Ale byla to jakási zkušenost. Zkušenost musím, výborná, musím říct, že jako bylo to taková první, jako bych řekl, pěst jako, že na oko, jako těžký pravý hák. Protože samozřejmě já jsem tam šel s nějakým přesvědčením. Já jsem pochopitelně no, chtěl uspět. A samozřejmě chtěl jsem uspět. Nechtěl jsem tam jít spráskaný pes, který neuspěl. Ano. Ale bohužel se to takto stalo, protože prostě se to nepotkalo a já jsem prostě musel opravdu přiznat, že prostě na tu konstelaci těchto čtyřech osobností prostě opravdu nemám sílu a nemám sílu s tím prostě bojovat a musel jsem si přiznat, že opravdu, prostě bohužel jsem prohrál. A tak jsem se vrátil jako naspět do Prahy a v té době otvíral jakoby Gordon Ramsay, Maze. Jo, Maze vlastně. Fakticky teda jsme jednali o tom, oni měli zájem, abych se tam jako stáhl Hecomilliérem, ale prostě zase ten můj nějaký pocit vnitřní a jsem tam byl 2-3 dny, já jsem prostě, i přesto, že tam teda byl velkolepý pre-opening opět, 40-50 lidí se na tom podílelo, ty děvčata nebo i ty chlapci, co tam byli z té Anglie, různých jako států, prostě věděli přesně, co dělají, jako to bylo fakt, jako byl koncert. Myslím si, že to zase pro mě zase zajímavá zkušenost, opět z toho regionu zase do velkého světa, nádherné, ale vnitřně jsem si říkal, to přece nemůže fungovat, to nebude dobré, tady to nebude dobré. A prostě jsem poděkoval, opravdu bylo to takové, že až mi to jako mrzelo i s tou dámou, která to celé řešila, tak prostě nebylo to pro mě jednoduché říct ne, ale prostě řekl jsem ne. A vzpomněl jsem si na zase situaci, kterou jsem zažil právě u toho Bakusu, kdy jsem dělal různé degustace prostě pro různé firmy a různé společnosti, že jsme dělali jednou pro firmu Whirlpool a ta firma Whirlpool pracovala se zdínskou společností HP Tronic. Nebo HP Tronic byl velký prodejce Whirlpoolu v rámci tehda těch poměrů. No a seznámil jsem se tam tehda s jednatelem, jakoby v podstatě s spolumajitelem Danielem Večerou. No a já jsem si na to vzpomněl, že při nějaké takové, nevím čem, prostě při nějaké situaci, kdy jsem se byl ve sprše, nebo možná na záchodě, nebo prostě jsem byl možná v Alfie v tu chvíli, kdy jsem prostě si vzpomněl, že on mi říkal, až třeba se budete vracet, tak se zkuste třeba jako ozvat. My máme nějaké podnikání v těch Beskydech, jo. A já jsem ty hotely v podstatě, protože ty Velké Karlovice od toho Zlína, odtud pocházím, byly kousek a vlastně to byly dřívější rekreační střediska vlastně podniků, ve kterých pracovali mi rodiče, tak já jsem je znal v podstatě od dětství. Já jsem tam jezdil v podstatě od dětí na školní tábor, na dovolené a tak dále. A mi vlastně došlo, že vlastně to je region, který znám, je to vlastně firma člověka, kterého znám, tak proč mu nenapsat? Tak jsem mu vlastně natvrdo sedl, od někud jsem se nalil e-mail a asi do 3 dnů prostě přišla odpověď a asi za týden jsme se prostě potkali. No a asi jsem přišel skutečně ve správný čas, na správné místo prostě. Bylo to tak, že prostě hledali člověka, který v tu chvíli prostě tu lanternu, která byla po rekonstrukci, nějakým způsobem začne někam směřovat. Posléze jako přišel Horál a další jako ty aktivity, no ale prostě v tom momentě, v tom roce 98, to prostě bylo klíčové. No a tak prostě jsem tam přijel a já jsem měl velký respekt z toho regionu, tak proto jsem se s ním domluvil, že opravdu budu radši tak jako povzdálí, že budu jako vrně konzultantské. Domluvili jsme se na nějaký prostě jakoby objem práce za nějakou prostě tedy mzdu, teda tuším, že to bylo na dohodu, myslím si tehdy ještě to bylo. No a to jsme se domluvili, dali jsme tomu nějaký rámec fakticky 2 měsíců, 3 měsíců. No a fakticky v březnu toho roku přišla nabídka, jestli bych ty hotely jako nechtěl vést. Tak jsem říkal, tak je to, já se cítím dobře, je to prostě krásné místo. Viděl jsem, že prostě, když jsem tam jako konzultant, že spoustu těch věcí jako neprosadím nebo neudělám je skrze pouze konzultanta, ale musí mít zapojenost struktury, musí mít tu pravomoc, musí mít možnost ty věci ovlivňovat. Tak jsem řekl, jo, já to prostě vyzkouším. Ale je taky pravda ta, že jsem první 2 roky, protože já jsem tam bydlel jsem tam na hotelu tehda a když jsem měl být ve Zlíně, tak jsem prostě byl tam pořád, fakticky skoro pořád, tak jsem měl pořád připravené kufry jako na Prahu. To si jako musím přiznat, že první 2 roky opravdu tak bylo, že jsem pořád si říkal, jako co by náhodou, jako ta Praha, mě strašně jako Praha chyběla. Hlavně to byl zase úplný kontrast, jako z toho velkého města, kdy máte divadla, kulturu, sport, restaurace, kamarády, prostě úplně se dostanete v podstatě do nádherného prostředí, ale tam, kde fakticky jako krom té práce, tam byl pouze stromy a klid.
Jo, takže zase taková jakási zajímavá zkušenost, kdy jsem začal být hlavně sám se sebou, což to doby jsem pořád, já jsem byl pořád ve větru, pořád mezi lidma. A tam jsem naraz zjistil, že vlastně jediná možnost je, jak vypadnout z toho týmu nebo z toho místa, kde člověk si potřebuje odpočinout, tak je ten les. Jo. Takže bylo to strašně jako pro mě pozitivní tom, že jsem se naučil být sám se sebou a naučil jsem se jako vnitřně zase jakoby ty věci si, prostě jsem si uspořádal tak, asi jich bylo potřeba. No a dneska už tam tady jako nežiju, dneska žiju ve Zlíně, a ale je pořád ten region, jako samozřejmě pořád tam jako jezdívám, mám to tam strašně rád. A je pravda ta, že díky těm aktivitám, které dneska máme, teď v podstatě hlavně, já teď poslední 3 roky hodně řeším jakoby bistrotéku ve Zlíně nebo vůbec obchodní dům Zlín, který Habetronic kompletně zrekonstruoval, a my tam máme 5 konceptů v tom domě a postavených na velké výrobně, centrální kuchyni, studené kuchyni, cukrařině, velké pekárně, kde pečeme vlastní chleba a tady ty věci. Tak fakticky se tím jako dost jako teď bavím a prostě zase byla obrovská možnost to prostě postavit jakoby za zelené louce. Jo, a taky to bylo o tom prostě přesvědčit toho investora, že prostě udělat koncept, který bude mít 90 zaměstnanců, který bude mít půlku baráku fakticky v nájemných ploch, 1,5 milionu měsíční nájem, že to prostě ustojíme. No a velmi zajímavá taky zkušenost, musím říct, teď procházíme nádhernou dobou, kdy vlastně se to celé jakoby otevřelo a teď vlastně po těch 3 letech se ukazuje, jakoby co všechno, jakoby to, jaký to mělo smysl a ten potenciál, který to má, a samozřejmě ta doba covidu a tak dále, to nám to zbrzdila, ale naopak nám ukázala se úplně nové možnosti. Jo, že prostě díky tomu, že tam byl obchod integrovaný v té restauraci, no tak jsme prostě nebyli zavření a tým mohl pracovat, my jsme prostě všechno prodávali, my jsme vlastně tržby z restaurací překlopili do obchodu. Obchod se plánoval na 35 tisíc a dělal 200. Jako neuvěřitelná jakoby zase situace, kterou bychom nikdy, když jsme to plánovali před těmi 6, 7, 5 lety, nikoho z nás nenapadla. Ale prostě evidentně se nám ukazuje, že ten prostě člověk míní a život mění a my prostě jde jenom o to tomu naslouchat a dělat to tak, aby prostě jsme byli schopni vždycky zareagovat na to, co se děje. Jo? Ta doba vždycky nějaká bude. Ale kdo zareaguje a kdo nějakým způsobem prostě podchytí, protože ty lidé mají zájem o kvalitní produkty, mají zájem o ruku rodinnou práci a rádi za ně zaplatí. Dneska to vůbec není o ceně. Je to o kvalitě a stále kvalitě. Mm-hmm. Pokud tady v tomto budeme, v tomto ranku, neohrožení. No, to je jako úžasný. Já myslím, že by se jako spousta lidí mělo jít podívat do Zlína i do Karlovic. Protože vlastně to, co vy jste tam způsobil, a já jsem si vlastně i koukal na čísla, které jsou dostupné, tak vy jste narostli dvojnásobně jak v zaměstnancích, tak v tržbách, jo, za tu dobu, co jste tam. A já mám vždycky k tomuhle jako velký respekt, protože tenhle růst, jako uřídit ho, to není jako jen tak. Jo. Takže jednak je to o vás, jednak je to o tom týmu, ten tým musí jako už něco umět, jo. Je to o využívání systému, o tom, abyste to uřídil vlastně, a to není jednoduchý. Jak jste se jako vlastně vypracoval manažersky, nebo jste to řídil jako, že jste se tak narodil už, nebo jste měl dobrý mentory, partnery, jak tenhle ten růst jste prožil? Jako tam je asi potřeba jakoby předně říct, že jsi měl velké štěstí jakoby na investora, nebo v podstatě na firmu, která to celé vlastní. No to je důležité. A která to celé jako investuje. Mnoho lidí v gastru má investory a někdo štěstí nemá. Ano, a já jsem to štěstí opravdu měl, máme to štěstí velké, že vlastně na téhle firmě je přímo jako founder do toho boru a samozřejmě má tam chalupu a mají majitelka tam má chalupu a prostě mají tam srdce, jo? To znamená, že... Neřídil. Svým způsobem řídil, samozřejmě investice a další věci. Je to tak, že se nám tam potkalo víc věcí za raz. Jo, prostě okay. Ten hardware byl nastaven velmi dobře, investice v tu chvíli tam šly velmi dobré a mojí samozřejmě povinnosti a vůbec jako mojí náplní bylo samozřejmě oživit to tím softwarem. Tak. Ten software, když jsem tam ale přišel potřeba taky říct, jsem tam přišel, tak už byl v té době dobře nastaven. Já jsem tam nemusel dělat zásadní změny, tam prostě se to akorát prostě jako mírně poladilo. A řekl bych, že ani nebylo moc, protože já opravdu, když to tak zpětně vezmu, tak v podstatě to moje přičinění prostě nebylo zdaleka tak velké. Já si prostě myslím, že to je věc opravdu toho týmu, který tam opravdu byl. A to samé i v tom Zlíně, že
Jako, myslím si, jsem přesvědčen o tom, že třeba tam Zlín se to ukazuje zase jinak, protože ten Zlín se nastavil úplně od nuly. Ty Karlovice už byly, tam už bylo nějaké osazenstvo, by ti lidé už věděli, co mají dělat a tak, takže tam už se pracovalo s nějakými zvyky, s nějakými a taky zlozvyky a tak. Ten Zlín se nastavoval od nuly. Jo? To jsou odlišné věci a samozřejmě tím, že jsme ty Karlovice jakoby začali jako řešit, nebo víceméně s tím týmem jsme postupně ty věci, jak investičně, tak také v úrovni a vůbec nabízení služeb a tak dále, začali posunout. Tak to bylo prostě v nějaké takové jako postupné evoluci, jo? Že jsme nebyli jakoby nuceni dělat nějakou zásadní revoluci, protože vždycky ty revoluce to je vždycky obrovská loterie, jo? A ona může být úspěšná, ale ona potřebuje podporu nějakých třetích stran a dalších věcí a ty třetí strany v daném momentu přijdou a chtějí něco za to. Takže to jako vždycky je velice, velice jako takové vachrlaté. Takže pro my jsme se rozhodli cestou evoluce, to znamená možná, že kroky pomalejšími, možná, že nás stály víc peněz a tak dále, ale prostě o to víc je to teď stabilní, řekl bych. O to víc to má pevné základy, o to víc jakoby na ty lidi prostě spolehu, oni vidí, co čekat od nás a my víme, co čekat od nich. Jo? Že je tam vztah, je to prostě postavené nějaký v morálních hodnotách, na nějaké důvěře, na nějakých prostě věcech, které možná spousta posluchačů si bude klepat na čelo a řeknou si důvěra gastro. Ne, já si myslím, že hlavně tam musí ta důvěra být. Mm-hmm. Protože samozřejmě v momentě, kdy člověk jako je, to, že tam existuje meziprostor, to, že gastro je opravdu prostorem pro hotové peníze, pro uspoření různých věcí, to víme všichni. Samozřejmě je to otázka míry, je to otázka prostoru, je to otázka systémového řízení, kontroly a dalších věcí a šikovnosti těch lidí. Jako prostě vždycky tomu tak bylo, vždycky tomu tak bude. Můžete mít výčepní stojany, na co chcete, prostě ten číšník je velmi šikovný člověk, že je šikovný a ten barman dokáže prostě si ten meziprostor vždycky najít. Otázka je, jestli nespůsobí tím škodu. Jestli s tím nespůsobí škodu. A teď jestli jedno, jestli tam nalevo nebo napravo mají tedy zákazníka, prostě nesmí vzniknout škoda. Jo, a vlastně ti nejlepší lidé v tom oboru fakticky jsou mistři tady těchto věcí. A protože prostě oni ti lidé umí vytvářet jakousi iluzi toho, že prostě ta služba je kvalitní a mezi tím ještě si dokáží nějakým způsobem přijít na to, že prostě si tam jedno pivo vytvoří. No tak se ho vytvoří. Víte, jakou to piva to je prostě se odlívá spousty piv a prostě vždycky to tam jako bude. A říct, že to tam nebude, nebo že to musíme hlídat, tak by to tam nebylo. To si myslím, že je ztráta času a ztráta peněz a všeho. Mm-hmm. Je prostě potřeba mít tam lidi správné, kteří v podstatě jsou rozumní, to je klíčová věc. Důvěřovat, samozřejmě také hlídat, kontrolovat, to je naprosto ve stejné rovině, ale řekl bych, že ta důvěra prostě na této musí stát. Jak to stojí na té důvěři, jak to stojí na tom podezírání, nebo na tom, že budou si mít pocit, že mi budou krást, tak mi potom budou krást, ano, když to tak to budu myslet. No ono, téma lidí v gastru je teďka největší téma gastronomie. Hmm. Já jsem někde slyšel, nebo jsem to vyčetl, že vy jste takový jako vyhraněný vlastně a jste úspěšný, protože máte lidi, rozvíjíte, nekřičíte, že máte úplně brutální nedostatek, i ty zaměstnanci vás mají rádi, zákazníci mají rádi, takže tam evidentně jako něco funguje. Jo? A já si myslím, že ta vaše cesta je naprosto správná. My jsme si v tom jakoby podobný. Takže není nás jako moc v tom gastru. A když byste měl říct jakoby a přesvědčit ty, kteří to ještě takhle nedělají, kteří dejme tomu jako zase jsou z té staré školy, jo, který jako křičet na lidi a jako odrbat je dřív, než odrbou oni mě a tak dále. Takový prostě furt ty lidi jako v tom gastru jich je hafo. Co byste měl vypíchnout, že jsou takový ty klíčové věci přístupu k lidem v tom vašem přístupu? Já vím, že i třeba vy se koukáte na detaily typu rok narození a já nevím, jo, kdo pracuje s kým v týmu, že na to jdete jako sofistikovaně. Tak co se vám fakt jako, co je to, co nikdy už nezměníte? Myslím si, že to je ten osobní přístup k té věci. V momentě, kdy se změní třeba ty provozovatele, kteří jsou třeba z jiných oborů, to vůbec není na škodu, když to bude investor, který prostě řekne, já chci zainvestovat takovéto peníze, protože se mi to líbí, ale on musí mít vyhraněný prostor, kde je jeho prostor, se možné. A v momentě, kdy se to týká zaměstnanců, týká se toho provozu, je potřeba tam zaangažovat člověka,
to nemusí být zákonitě on. Když by to byl on, je to samozřejmě ideální stav. Já si prostě myslím, že nejvíc funguje vlastní příklad. Funguje to, když ten člověk v podstatě sám je člen toho týmu a sám těm lidem v podstatě jakým způsobem je partnerem a je kolegou. A to ne tak, že jim rozdá úkoly a tady to dělejte a nějak to udělejte. A ti lidé velmi, velmi rychle poznají, ten člověk je pouze prázdný a že jim jenom rozdá, protože sám to neví a neumí. Je dobré jít vlastním příkladem. Myslím si, že když se otvírá cokoliv nového, jakoliv, to je úplně jedno, co to je. Prostě je dobré u toho být. Je dobré si vyzkoušet s těmi lidmi pracovat. Je dobré prostě vidět, jaká je náročnost těch provozů. Je dobré s nimi prostě nastavit ten standard, protože moje zkušenost je taky taková, že když jim dám standardy, které to je konkrétně vidět na nových lidech, kteří přicházejí. My máme vyhořené nějaké standardy třeba na úklid pokoje. A vlastně v době, když jsem tam teda přišel, tak ty pokoje byly pěkně uklizené. Akorát třeba bídlo bylo vpravo na jednom pokoji, ručník třeba na druhém byl vlevo. A župan třeba byl složený někde byl visel. A prostě to jsme řekli, že tak to přece nechceme. Ale neměli jsme schopni při rozdání A4 papíru toho docílit, jakoby. Ti lidé pořád nerespektovali. I přesto to podepsali, všechno. Tak jsme na to šli jinak. Tak jsme na to šli tak, že jsme prostě si vzali ty děvčata prostě na ten pokoj. A dvě hodiny jsme tomu věnovali. Když jsme vlastně procházeli jednotlivé části toho pokoje a do každé té věci jsme se zastavili. A my jsme se vlastně společně s těmi lidmi dohodli na tom, že třeba bude župan takto. A během toho, když jsme řešili, jak ten župan bude, tak ty děvčata mohly říct, no ale já si myslím, že by mohl být takto. A je taky možné, že nám párkrát ty věci změnili, protože prostě měli pravdu. No jo, ale jak jsme ten pokoj takto obešli celý, jak jsme se na všech těch parametrech dohodli, tak od té doby to tak prostě je, ty holky to mají za své a dělají to. A stejný princip je v podstatě, když se točí pivo, stejný princip je, když se prodává víno, stejný princip, když se vaří, je to úplně stejné. Je strašně důležité mít klíčové lidi na těch pozicích, kteří jakoby vedou ten tým, kteří na sebe navazují ty dané lidi. Jo? Já nejsem příznivcem toho, aby ředitel hotelu prostě přijímal kuchaře. Za mě to prostě je ten, který s tím má dohodovat až třeba kontrakt, až třeba peníze, bydlení a tak dále. Ale šéfkuchař si musí vybrat svůj tým. Šéfkuchař musí dokonce říct tomu zaměstnanci, kolik mu dá peněz. Prostě šéfkuchař musí být ten, který ho dokáže vyhodnotit, dokáže ho taky pokárat nebo ho pochválit. Jo, prostě já jsem příznivec toho, aby ta struktura, a neříkám, ne všude se nám to daří. Máme opravdu prostě provozy, kde máme konzervativní pohled na věc a opravdu i těch 10 let nezměnili ty pohled na věc. Ale víme, že prostě jiná cesta nebude, protože ty provozy jak jsou větší a větší a větší. Ten člověk, který to řídil systémem penzionu, se s tím v životě potom už nemůže domluvit, když má v tom týmu 80 lidí. Mm-hmm. To prostě není možné. Takže tam je strašně důležité dát důvěru, být příkladem a na druhém místě dát důvěru lepším lidem, než jste vy sami. To je ideální stav. Pokud se vám podaří na sebe navázat lepší lidi v určitém tedy oboru, než jste vy sami, což není až takový problém, když se podám na sebe, to je každý druhý. Prostě v životě nebudu tak dobrý šéfkuchař, jako můj šéfkuchař. V životě nebudu dobrý sommelier, jako ten sommelier. V životě barman, já tomu vůbec nerozumím. Jako. Zase moje zkušenost je taková, čím díl jsem v tom jsem, tak tím míň, jako prostě kolikrát jako já jsem šťastný za ty lidi, které v tom týmu mám, protože oni jsou ti, kteří to celé nesou. Já to maximálně dokážu, ano, dokážu to propojit. Dokážu to prostě spojit, když se tam něco děje a dokážu prostě se na ně postavit, nebo taky dokážu je jakoby jim vyndat, když je nějaký problém. Ale jako v podstatě ty to tvoří. To je jejich práce, to je jejich odbornost. A my je rádi rozvíjíme, my jim rádi dáváme možnost vzdělávat se. Ale na druhou stranu je to tak, že prostě je tam vztah o tom, že prostě bavíme se o tom, že hrajeme hru. Sedíme u stolu a v podstatě hrajeme hru. A já prostě zdaleka nejsem ten člověk, který si na někoho dělá nárok, že se mu investovat do něho 30-50 tisíc, no ale nám to xkrát vrátil. A je naprosto normální, že prostě po nějaké době se rozhodne jít někam jinam. To je naprosto v pořádku. Vy máte na hotelu a v rezortu a ve firmě až jako možná víc než 10 národností. Mm-hmm. Ten tým je jako multikulturní. Jak se koukáte na zapojování vlastně zahraničních jakoby pracovníků do... Možná teďka trošku ten hotel upozaďte a zkuste si vzít příklad toho gastra. Absolutně se tomu nebráním. Naopak, já si myslím, že dnes naopak, já bohužel tomu to zopakuju tady, já už jsem to jednou říkal v nějaké médiu a nesetkalo se to úplně s pochopením jakoby mých kolegů na Valašsku. Já prostě
si pořád myslím a jsem o tom přesvědčený, že Valach, jako člověk narozený na Valašsku prostě, není ideální prototyp člověka do hospitality. Mm-hmm. A je to z toho důvodu, on není vůbec zlý, on není vůbec, jako on není špatný, akorát prostě je velmi hrdý. Aha. Je velmi ústupný, velmi takový, bych řekl, a velmi jakoby chytlavý, prostě je to jiná natura, než jsou třeba Italové, než jsou třeba Francouzi, aha, prostě. My potřebujeme, je pravda ta, že a tím, jak fakt tu zkušenost máme, já to opravdu nemyslím nějak zlé vůbec, naopak, já si těch lidí strašně vážím, mám je strašně rád, ale prostě pro to hospitality je potřeba mít ty správné typy lidí, kteří mají rádi lidi. Přesně tak, kteří nepřináší svoje problémy z domova, kteří nemají přísnější ženy, než jsou oni sami. Jo, to u těch chlapů to je strašně znát prostě a ta frustrace se potom projeví v té práci a my si to nemůžeme dovolit. Prostě tam jde o to, že ten host přijíždí a on platí peníze, chce být prostě pečovaný. Jasný. O jakoby výjev manželky číšníka, prostě přidaní snídaní opravdu nezajímá. A to si prostě musíme uvědomit a to je o tom, že prostě potřebujeme být lidi. Ale neříkám, já netvrdím, že na Valašsku nemohou být lidi, kteří jsou proto nějakým způsobem jako zrození, ale prostě ti ortodoxní Valaši jsou velmi tvrdí lidé. A velmi takový prostě citlivý a je to velmi složité. A musím říct, že samozřejmě tím, jak prostě ty národnost, nebo máme možnost porovnávat různé pohledy na věc, vnímání určitých situací, třeba i personálních, právě z pohledu třeba, dejme tomu, těch asijských spolupracovníků, tak to je prostě jiný svět. Mm. Oni mají jinou výchovu, je to jiná kultura. Ale je pravda, že asi mají oni, každý máme svoje plusy, každý máme svoje mínusy. A jde spíš o to, jak se to podaří všechno jako skloubit dohromady. Prostě pro mě jakoby člověk, který jakoby je mi úplně jedno, odkud pochází ten člověk. V momentě, kdy jakoby je s ním cítit jakoby prostě pohoda, je s ním cítit radost, je s ním cítit prostě to, že jako je šťastný za to, že tam prostě může být, že je rád, že tam může být, že rád, že ty lidé přicházejí, tak jako myslím si, že to přenáší jazykovou bariéru, že jsme schopni s těmi lidmi potom zapracovat a samozřejmě postupně integrovat do toho procesu, ale myslím si, že to není žádný limit. Jako. Vy tím, že to, co jste zmínil v tom rozhovoru, je to, že nebát se dát důvěru, pracujete s diverzitou, pracujete na základě hodnot, ano. A stavíte to jakoby dost moderně. Tak zcela jistě musíte proto, aby se tohle stalo, abyste mohl těm lidem dát důvěru, tak jim do rukou musíte dát nějaký nástroje. Tak a co já vidím, se v gastru málo používá, je analytika, systémy. Jak pracujete s tímhle? Jsme na začátku, opravdu pořád jakoby jdeme systémem, i přesto, že jsme součástí velké matky nebo velkého holdingu, tedy HPtroniku, tak to je striktně firma postavená jako na obchodě a na systémech a na vyhodnocování a na maržích a na těchto věcech. Tak my trošku to jako sekundujeme, trošku to dobíháme, už i z toho důvodu, že prostě ta analytika, ty systémové věci jsou prostě strašně drahé, opravdu drahé věci. Už jenom tím, že třeba jako jedeme v systému tedy jakoby účtování online, což v gastru se jde v podstatě v Bčku, my jedeme všechno v Ačku. Okay. Jo, a proto nám to na nás to klade obrovské jako náročnosti na momentální naskladňování, na momentální obraz, na momentální receptury. Jo, což celé gastro jede tak, že v podstatě celý měsíce nabírají faktury, spotřebovává se a potom paní účetního za měsíc to prostě pošle proti sobě náklady versus výnosy a je to vyřešené. Vyjde z toho nějaký výsledek, aby jsme pro dělemo vydělali. My jedeme na denní, na online, my vidíme denní stav, vidíme okamžitý stav. Samozřejmě tom gastru to je divoká věc, jo, to je a tím pádem nás to stojí, protože samozřejmě pohled jednatele takový to je, protože to zná z toho velkého obchodu, tedy z těch elektro prostě zařízení, no ale my neprodáváme kusy. My celujeme, vaříme, že vytváříme, takže mám se cashflow rovná výsledek, jako máte výsledovku jako skoro na denní bázi. V podstatě jako jsme schopní, ano, my jsme na denní bázi, samozřejmě za předpokladu, že jsou správně odpisy, tady ty věci a tak dále, ale fakticky toto na nás klade obrovské nároky, hlavně na to skladové hospodářství a vůbec i na ty kuchaře, že v podstatě tam je mrak administrativy, které oni prostě musí zadat do toho systému, jinak to nefunguje samozřejmě, jak to není vidět. Takže v tomto jsme specifičtí. A
Řekl bych, že trošku papežtější než papež, ale samozřejmě ten směr, on se ukáže posléze. Jo? Dneska je to je no, opravdu... No, to má spoustu výhod, to být jako... Absolutně, absolutně. No, akorát teď v momentě, kdy se ty věci zavádí, když se ty věci teď dělají, tak to bolí, tak to prostě jakoby se dostáváme do situací, které nejsou úplně příjemné, protože ti lidé to nechtějí dělat. Proč? Z jakou důvodu? Ale ten kontext jako toho samozřejmě už se ukazuje. My máme ten provoz, který máme takto zajetý, vidíme v podstatě přesné maržovosti, vidíme přesné převody, děláme v podstatě v systémem, kdy fakticky máme centrální kuchyni, kdy centrální kuchyně vlastně vaří pro všechno, jakoby daná střediska, ať je to třeba pro pekárnu, nebo to bude to pro konutéry, nebo pro bistotéku. A ta centrální kuchyně samozřejmě nese velké náklady, že tam jsou suroviny, jsou tam lidi a samozřejmě musí být nějaký díl marže. Mm-hmm. A vidíme třeba, které střediska nám jakoby úplně nejsou efektivní, protože prostě ta marže je tam třeba malá, to nám ukazuje spoustu věcí, to bychom normálně nevěděli. Jo, má to spousty a to jsme jako tlačení tady jednatelem, tady opravdu v tom je důsledný a kolikrát nám to není příjemné, na druhou stranu, když to takto vidíme, tak je to jediná schopná cesta, hlavně v případě, že prostě dál se budeme rozvíjet, jakože se chceme rozvíjet. Mm-hmm. Protože ta struktura těch systémů a vůbec tady těchto věcí je páteří potom všeho dalšího. Jedno, jestli máte 10 nebo 20, to už potom je jedno. Ale prostě jede to podle nějakého systému a jede to. A teď musíme projít prostě tu etapu, tu bolestivou, kdy to takto všecko jakoby zin už podle toho jede. Karlovice se nastavují, trošku nás to bolí, protože zase to vždycky dělá v sezóně, vždycky se to dělá prostě jo, v době, kdy, ale na druhou stranu u nás jakoby klid, co to je klid? Já nevím, co to je klid. Jo, je mimo sezóna, ono už není fakticky Karlovice, díky tomu, jak jsou ty provozy nastaveny, jaké mají relaxační možnosti, bazény a sauny a něco všechno, tak prostě tam není mimo sezóna. Takže tam, jako si říct, uděláme to v lednu, no ne, neuděláme, to jsou jarní prázdniny. Uděláme to v dubnu, neuděláme, to jsou korporáti. V létě, no to jsou zase prázdniny, na podzim zase jdou korporáti, gastrofestival a další prostě akce, jo. Takže ono, tím, jak je to opravdu živý moloch, který neustále jakoby generuje určité výkony, tak prostě se nám to blbě nastavuje, ale na druhou stranu vím, že jiná cesta není. Takže ano, systémy ano, určitě jo. Teď potřebujeme prostě získat čas, zaběhnout se a potom to bude dávat to, co o toho chceme. Já mám, ještě než přiskočím jakoby k té jedné věci. Tomáši, vy máte možnost vidět rozvoj českého hosta. Jo? Asi tam máte zahraniční klientelu taky, ale prostě ten český host, jako ty Karlovice, jsou vyhlášený. Jak byste popsal vývoj toho hosta? Jako kam on jde? Jako... Je to, co jsou ty jeho hezký, horší, no nebo to ani ne, ale prostě jak byste popsal ty vývoje? Princip je takový, že konkrétně třeba našich hotelových hosté v Velkých Karlovicích máme 65-70% neustále se vracejících se hostů. Mm-hmm. To znamená, že to je obrovská množina hostů, kteří nás mají rádi, máme rádi je, ale zároveň také hostů, kteří neustále srovnávají. To znamená, že oni nás prostě, ať chceme, nebo nechceme, nutí jakoby tu laťku svým způsobem ne, když ne posouvat, tak minimálně jako držet, jo, protože prostě oni prostě chtějí to znát tu věc stejnou v dubnu, stejnou v červnu a stejnou třeba v říjnu, jestli třeba třikrát do roka. Chtějí vidět toho číšníka, kterého už znají jménem. Mm-hmm. To jsou prostě věci, které zavazují. Pro nás je to strašně důležité, aby ti hosté prostě nacházeli ty oblíbené zaměstnance, které jsou zvyklí. Mm-hmm. Když nám skončila jedna recepční, když šla do důchodu, paní Hevika Poláškova, no tak kvůli ní to byly prostě opravdu smuteční prostě e-maily hostů, kteří na ně byli zvyklí a prostě nebyli schopni pobrat, že už chce jít do klidu a na odpočinek prostě. To jsou věci, které jako se chovají, jako takže nás to samozřejmě velmi těší, na to stranu velmi zavazuje a pochopitelně to je to, co nás nutí neustále to prostě posouvat. Takže je tradiční ten host? Hotelový host je tradiční. A takový ten náš standardní host. Potom jsou hosté, kteří třeba přijíždějí z jiných kolegů v údolí, kdy tam jsou butikové hotely, nebo je tam prostě hotel Tatra nádherně zrekonstruovaný. Ten náročný host, který v podstatě přijde Bentley a my zjišťujeme, že na něj úplně neumíme. Protože prostě on má určité očekávání, má určitou komunikaci a nikdy ani nemá komunikaci, on naopak to očekává od nás. A my tím, jak máme určitý level těch hostů, tak prostě na něj na nás neumíme. Jo, prostě myslím si, že my jsme velmi dobře vybaveni na stálé hosty, na ty, které známe, na takový ten, na tu střední vyšší jakoby, společnost, ale na tu ultranáročnou, tím, že jakoby úplně na to nemáme zaměřené produkty, nebo nemáme doposud ten produkt, ani na to nejsme trénovaní. Ale gastro jste teda jako... Gastro tam... Myslím si, že ještě pořád tam jako nejsme, jo? Že prostě je spokojený, že prostě to jídlo je dobré, jako ten produkt jako je špičkový svým způsobem, ale prostě on třeba je opravdu náročný, on chce třeba ústřice a chce vše z ráno.
No, tak to už jako... Na to nejsme připraveni. No, to asi málo kdo. Jasně, ale když přijde do Prahy, do Felsinu, to tak bude. Jo. Jo, a jenom o tom hovořím, že prostě ti lidé začíná být množina opravdu velmi náročných hostů. My z tohoto důvodu prostě ten koncept lanterny kompletně teď budeme předělávat, měníme i design v podstatě pokojů, uděláme letní takovou terasu před tím hotelem a vlastně jdeme do toho butiku a chceme jakoby to posunout jakoby i v tom softwaru těch lidech na úroveň, abychom byli schopni i pro tyto hosty tu službu mít. To nás teď čeká, tím se teď budeme bavit od podzimu dál a chtěli bychom to prostě do dvou let tam někde mít. Jo? Je to obrovská neznámá. Samozřejmě k tomu tisíc různých prostě cest, různých pohledů a teď samozřejmě víme, že to bude i bolet, že prostě tam budou možná i změny, kdy některé lidé třeba zjistí, že to není třeba práce pro ně, že nechtějí tohle dělat, anebo si typově na to třeba nebudou hodit. Mm-hmm. Jo, ale na druhou stranu tím, jak máme širokospektrální jako nabídku, tak jsme si prostě se přesměrujeme. Nebudeme určitě nikoho propouštět, to v žádném případě. Mě těch lidí si vážíme a nikdy jsme nepropustili ani v tom covidu, nikdy všichni jsme podrželi. Jo, takže to prostě 100% platí. Ale je to o tom, že budeme muset prostě natypovat správné lidi na ty pozice, které potom budou ochotní a budou umět splňovat ty největší očekávání. Jo, tady v tom tam nejsme. A když to vidím třeba v tom Zlíně, tak ve Zlíně máme bistro, vyložený prostě podnik, který je opravdu jenom jednoduchý, postavený v podstatě na nějaké výdenní lajně, z které to jede ven. Ale řekl bych, že konkrétně zlínský host je velmi náročný a je velmi náročný na úkor toho, co je ochoten zaplatit. Postupně se to mění, protože ono už mu taky nic nezbývá, ale ty začátky byly teda velmi krušné, kdy opravdu prostě ti hosté zvyklí prostě mít... Z Instagramu. Jasně, teď, ale na druhou stranu zase se, tady se jasně ukazuje, že prostě potřeba být trpělivý, je potřeba tomu nechat ten čas, je potřeba prostě ty emoce nechat opravdu v šatně, neřešit to, ustát to a ten trh se vykrystalizuje. A je strašně podstatné být špičkový produkt. Pokud ho máme, není problém, aby stál ty peníze, které se ní říkáme. Mm-hmm. V momenti, jak my s tím produktem klesneme, je to samozřejmě fér a ty lidé nejsou ochotní to platit. Takže nás to strašně jako zavazuje v tom, že musíme držet tu lajnu. A tak, jak nás drží ti stálí hosté v těch Karlovicích, taky to souvisí s tou cenovou paritou jakoby toho těch pokojů, tak to samé v té restauraci v tom Zlíně, v té bistrotéce, kdy prostě oni nás ti lidé nepustí. Oni nám to řeknou hned, tím jak ta lajna je tam otevřená, ti kuchaři tam jsou, oni nám to řeknou hned, tam právě ten kuchař, on to host to strašně zavazuje svým způsobem, že on vlastně to dává na ten talíř tak, jak by to dal pro sebe, protože on to hosta vidí, tam je komunikace s tím hostem. V tom je to jako unikátní nebo ne unikátní, ale spíš v tom je to jako strašně zjednodušené. Když ti kuchaři vždycky byli zavřeni v těch tmavých kuchyních, tak maximálně letěl dranžírák nebo nějaká vidlička z těch dveří, jo, ale tady jsou prostě přímo postaveni jako v ringu proti těm hostům. Jo. A takže prostě proto se nám to daří, když něco nepovede, tak to víme hned. To je obrovská výhoda. Jo, že prostě ti lidé nám to řeknou, protože tam kolem nás procházejí. Tomáši, vy jste chodící reklama na gastro. Jak to uděláme, aby jsme měli v gastru víc lidí jako jste vy? Protože já to řeknu v podstatě na rovinu, já pocházím jakoby z korporátního prostředí a ty korporace jsou jako strašně fajn, že prostě mají peníze a máte pěkný auto a chodíte hezky oblečený. A jako cítíte se trošku jako lepší člověk, jo? V gastru jsou lidi, kteří jakoby makají, to gastro každému jako rozumí, že jo? Takže každého jako komentuje. A nemá úplně nejlepší image. Mm. A mým posláním jako je zlepšit image gastra, protože prostě je šíleně nízko. Jak to uděláme, aby jsme v gastru měli víc talentu? Jdem tak, že budeme dělat dobře svoji práci. A budeme o tom mluvit a budeme otevření jakoby těm věcem, aby ti lidé si nás našli. Samozřejmě tato aktivita, kterou dneska děláme, tak je to z tohoto důvodu, protože prostě je potřeba, aby ti lidé to slyšeli. My máme velmi dobrou zkušenost s prací s několika školami, se kterými pracujeme. A musím teda říct, třeba ve Zlíně, to úplně je to unikátní jako věc, to bych to fakt nečekal, ta škola. Ta je vlastně výborná, no. Alma Mater, vlastně, se které jsem zešel, ten učňák zlínský, který byl opravdu velmi, jako bych řekl, až velmi konzervativní, který jsem tam byl, řekl bych až zpátečnický, nebýt pár těch osobností, které jsem zmínil, tak dneska s přístupem nového ředitele tam prostě došlo k novému, absolutně novému větru. Je tam neskutečně dobrý tým těch učitelů a oni i přes
přesto, že všichni jakoby hřeší na to, že učňovské školy nejsou prostě obsazeny, tak mají tři nové třídy v ročníku, což ještě před 3 lety měli sotva jedno. Dneska mají 3 už. Oni byli mimochodem velmi aktivní v programu, který jsem rozjel, což bylo Studuj gastro. Ano, přesně tak. A my jsme taky samozřejmě veškeré ty aktivity, které můžeme, tak je podpoříme. A tím, že třeba jako já to vidím u nás, my prostě máme učňovské středisko, které začalo na 2 lidech. Dneska máme 10 číšníků, dneska máme 10 kuchařů, dva mistry. A to není proto, že já ty lidi jako potřebuju jako na práci. Je tam nepotřebuju na práci, je tam potřebuju proto, abych jsme si vychovali další lidi jako do toho týmu. A s tímto principem, pokud budeme přistupovat, to znamená, že ti lidi, kteří tam přicházejí, ti mladí lidé, kteří nevědí, stejně jak jsme nevěděli my, když jsme tam přišli a byli jsme vyhukaní z těch prostých slov a z toho prostředí, tak já věřím, že to je jinak. Netvrdím, že prostě prostá slova tam nejsou, jsou tam, pořád to je jako divočina, ale ono to patří k té věci. Ale je to o tom, že prostě musí mít možnost čuchnout pěkné práci. Musí mít možnost pěkným akcem, na pěkné akce chodit. Musí být součástí, musí být cítit, jsou součástí toho týmu. Musí dostat prostě dýško. Když děláme akci, tak prostě poslední v tom týmu dostane tip. Prostě dostane. Protože se zaslouží a vím, že když mu ho dáme, tak příště přijde znova. A tak to prostě, když to bude fungovat, a tak to, když ty pochopí to víc lidí. Já myslím, že už dneska to už, jakoby ona ta situace nás neže nutí, ale to už jiná cesta ani není. Myslím si, že se to vyčistí teď, těch restaurací bude méně, zůstanou buď ty velké, opravdu velké firmy, které prostě padou na obrovské objemy, ano, potom prostě rodinné. Já jsem velký prostě propagátor rodinné restaurace, rodinných podniků, protože ta rodina prostě, ať je to jak chce, těžká doba, dobrá doba, vždycky to unese. Zaměstnanec občas má tendence marodit něco, ta rodina to zavazuje, rodina je závazek, to je svaté. Jo, když vám bude někdo z rodiny, tak je to v rodině svým způsobem. Jo, ono, jo. Prostě pořád to tady je. Na druhou stranu ta rodina, když se domluví, no tak je máknou, potom si prostě zavřou. Já jsem velký příznivec jako klouzové pracovní doby. Já nejsem příznivec prostě furt 7 dnů v týdnu. Naopak, já to vidím i na těch hotelích. Samozřejmě ty hotely jedou v nějakém režimu, tam to moc nejde, ale na druhou stranu jsou střediska, která nemusí být pořád otevřena. Mm-hmm. No protože proč, když ti lidé jsou někde na horách nebo na výletech, tak proč bychom to měli otevřené? Prostě a to samé v tom městě. Myslím si, že je málo, i v tom Zlíně málo takových těch rodinných podniků, kam přijdete, jsou tam 3-4 stoly. Já se na to úplně těším, až to začne. Jo. Já taky. No Tomáši, tak doufejme, že se naše jakoby věžby vyplní. A já si myslím, že krom toho, že budeme mluvit o těch dobrých věcech, tak já se snažím mluvit i o těch špatných věcech, protože ty nás brzdí a v tom oboru plave spousta lidí, kteří nejsou jako my dva. To není o tom, jako říkat, že někdo je lepší nebo horší, to ne. Ale my nevybudujeme dobrý gastro bez toho, že ty dobrý příklady budou převažovat. Díky moc, že jste vážil cestu a přijel jste. Dál už to asi nešlo. Určitě šlo. Já moc děkuji za pozvání a bylo to pro mě velký zážitek a prostě těším se na budoucnost, která jistě bude taková, jakou si uděláme, ale věřím tomu, že bude úspěšná. Já taky, neskutečně. Takže díky moc. Děkuji. A na konci děkujeme i Petrovi Olbrichovi, což je marketingový ředitel Makra. A Makro nám pomáhá, aby právě jsme si mohli povídat a mohli zlepšovat to, co se děje v gastronomii, to, což Petrovi Olbrichovi moc děkujem. Děkujem celému Makru. Přeju šťastný pobyt v Praze, protože Prahu máte evidentně rád, tak asi možná nepojedete hned zpátky. A držte se a já 100% se vydám opět do Beskyt někdy a doufám, že si dáme ve vašem případě víno. I dobrou Plzeň. I dobrou Plzeň, samozřejmě. Tak díky moc a mějte se fajn. Díky moc, díky. Povídání s profíky od české gastronomie.